Tak jo, jdem na to. Tyhle, dneska bych mohl dát i toho Radana zrovna, ať jako, ať se nepředřu. Tak. Well, vyšel patch. OK. Kolik má? Jako asi něco málo, jo? Se to chvilku stahuje. Počkej, já se podívám, jestli to tady je někde ve file. Jaderný aktualizace. Nemáš, kolik to má? To už se jenom kopíruje. Já i on se aktualizuje i Forbidden West. To je 100 gigovej Warzone patch. Gachi Plus, koruptnutý save. Jestli budu mít koruptnutý save, tak nedohrávám Elden Ring. Na něj už nikdy to ne, už nikdy nekupuju From Software hru. Za chvíličku to máme. Krtku, díky za saboše. Strejdo, díky za 15. Tranquility, díky za vaše saby. Děkuju. Radan je nemožný. Jasně, a pro toho zabili už asi tak všichni. Doslova i checky na něm byl a už opravdu. Možná. No ale já začínám v hlavním městě a já jsem přímo v královnině Ložnici, to je actual bonfire. A já půjdu hnedka za ní a tam by měl být nějaký velký hošan, který mě zničí. A ještě potřebuji 4 stony na šestkový, abych šel na plus 18 a pak mám už asi 5 sedmičkových šutrů na až na plus 21. To by se mi fakt líbilo. Dobrý, mám to. Tada, aktualizováno a spuštěno. Čeky dal všechno na first try, s ním se neporovnávej. Já jsem opatně opuštěný stream 15 minut. A já jsem jenom kliknul na checkcloudu stream, že si říkám, jenom se pobavím, protože je mi jasný, jak bude vypadat jeho chat u toho Elden Ringu. Kliknul jsem, celý chat, názor, opat unban. A ten chat, já jsem vyloženě to spustil a první slova, co jsem slyšel, moderátoři, modí, kokoti, mě nezajímají výmluvy, že máte zkouškové, musíte tady prostě bejt, když ty tady dementi tady přijdou a zabanovat to všechno. Ne, zjistí mi, kde jsou ostatní moderátoři. No jo, no. Problémek, Petře. Díky Dominiku za ty dva, sami děkuju. Tak, včera jsem po půlnoci do 4 tady byl a udělali jsme hodně věcí okolo. Zjistil jsem i questy, všechno tady lesto, takže to byla fakt jeba. Tady třeba úplně nahoře. Aha, jsem zase jinde. Tady jsem zabil toho obrovského borce, předtím Beast Chill Sanctum. Toho gigantického černodýkovýho gargoyla. Ten mě jako fakt srál, tak teď jsem ho rozsekal. Jo a mám vlky na plus 9. A padl mi! Padla mi ta rostlina, která dává ty vlky na plus 10. Ty samony. Na úplně nejlepší úroveň ever. Tak mě padla v nějakým low level dungeonu a já úplně yes! A ono to je na druhý typ duchu a ne na ty vlky, takže nemůžu mít plus 10. Moje den je zrujnovaný a jsem absolutně nasraný. A taky, tím, že jsem prošel ty stoky v hlavním městě, jsem našel Big Changus Armor. Takže teď jsem absolutně můj dummy thick. Bohužel Vic si dovolit nemůžu. A furt děkuji mám medium roli. A padnul mi kompletní set toho Defilera, toho Dunk Eatera, který chce všechno nakazit a všechno rozsračkovat. Takže můžu vypadat i jako on. Můžu vypadat doslova jako cápek, co se rochní ve vlastních výkalech. A mám krásný sluníčkový medailon, na krku se mi houpe, koukejte na tu fyziku. Dobrý, ne? Kde najdu to NPC, co dělá upgrade vlků? Hele, je v té první lokaci. Je tadyhle s tom Lingraveu. Když to projdeš pořádně, což doporučuju, tak hej. Medium roli máš, protože jsi pěkně kulatej. Tvoje máma. Tak. Tady mám tuhle funny masku, která dává plus 3 síly. Ale jinak si nechám ten thick armor. Jo a ta holka, nebo ta žena, která mě objímala v tom šrajnu, vlastně v tom round table, tak ona zabila, ona normálně zabila tohohle cápka, co měl ten twin armor, který mě poslal k těm beastům, který lovějí ty nemrtví. Ať dám zprávu, že smrt zůstane smrtí a že žádnej golden order nenaruší
Elden Lordy a to, jak to teďko má být. A úplně brrrr. A nešla s tím nic udělat, nešla zabít, prostě zmizela, rozpustila se. Blicová, proč je tu Blicová pátá manželka má moda? Odkazuje ten armor nějak na Berserkra? Kdo je Blicová pátá manželka? Já reálně nevím, kdo to je za moda. Já fakt nevím, kdo to je s tím jménem. Magorie, díky za stovečku, můj první dono, díky moc, šéfe, za to kilečko, děkuji ti. Olikosi, díky za 28, Dominiku, díky za 2, samý díky. Lávu jsme prošli komplet, tady les ten oheň a byl tam skvělý fart s Rikardem, na kterýho jsem potřeboval Storm Ruler a tadyhle je ještě vlastně jsem prošel ten manor, kde jsou ty velký deseti prstý svině a je tady ta čarodějnice modrá, co vypadá jak ta Firekeeper Karani. A s tou máme teďko quest, aby jsme našli způsob, jak se dostat tadyhle pod tuhle vesnici do tajných tunelů, kam spadne kometa, když sejmete Radana. Tam byl jeden z nejtěžších endgame bossů. Ale without further ado, prošli jsme hlavní město, včetně těch zasraných stok, až jsme se dostali do tohle kláštera. A my jdeme rovnou do ložnice královny, kde se před ní zjevil duch Godfreyho s obrovskou sekerou i s tím lvem, co je na artu a steelbooku té hry. Toho jsem sejmul. A teď jdeme dál, protože to byla jenom iluze, tak uvidíme, kdo nás uvítá u vstupu. Máš sloty na další amulet? Mám 4 amulety, no. Amazing chest ahead, ta královna tady není, ale očividně byla taky fakt velká. Takže možná by tady byla jinak amazing chest ahead. Tady už je vstup do stromu. Ten mod je voňavej kanál, no jistě. Skvělý resurrecting. Oh boy, kdo tady bude? Bude tady Godfrey? Popravdovej? Já už ho vidím, to je ten debil ze začátku hry, že jo? A tady teď bude ukazovat ty Elden Lordy. What is thy business with these thrones? Ah, Godric the Golden. To jsem dostal. The twin prodigies, Mikala and Melania. Na ty se těším. General Radahn. Toho dostanu. Praetor Rykard. To už dostal. Luna Princess Rani. Willful traitors. All. Thy kind are all of a piece. Pillagers. Emboldened by the flame of ambition. Have it writ upon thy meager grave. Felled by King Morgoth. Last of all kings. Tak si to dáme ještě jednou se set sakramensky vylepšeným Morgothem. Tohle bude větší zábava, hádám. Jo, tohle bude definitivně větší zábava. To bude chtít vlky. Ding, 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 zacinkám na zvoneček. Tak, stamina potion. Jeden baby! To co udělal za salto? Ale jako trošku si pamatuju jeho moveset ze začátku hry. Co to OK, tohle si nepamatuju ze začátku hry. Ale slušný, je jeho víčko. Au, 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 já jsem do toho věl. Takový kopí.
pojď, pojď. Co dělá? Do prdele, do prdele. Skvělý. I don't like where this is going. Ne. Au, au. Ha! Ne. Uf, tohle mohlo bolet. Aha. Co to netito je? Proč to netrefilo? Teď ho sejmu. First try, baby. First try. Morgothova velká runa. Tak. 4 demigods. A král Omen. It's a no man, bam, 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 bam. No ale, těch trůnů tady bylo docela dost. Chybí mi Malenia. Tadle. Plus její sourozenec. To nebude hezký. Dneska jsem se dělal na Elijah za chvilku. Prý na ní byl asi 2 hodiny a toto je speedrunner Souls, takže Malenia bude asi jako fakt nádhera. To se nemůžu dočkat. Time for jumping. Oh, oni bejtnuli. Já to ochladím. Máš OP build? Já jsem hlavně tlustej a mám velký poise, ale jinak jako sekačku jsem mohl mít i lepší. The fuck, jsem to udělal? Jo, dobrý. Hail to the king, baby. To hraješ sám za sebe? Jo. Trumon D.I. dík za 4, Dani Seky dík za novýho, Timmy dík za Primoša, Keromuro dík za 2 Ečka. Chci sehnat klíč na PS5, kdo chce Elden Ring za 50 euro. Jo, on vyhrál Elden Ring klíč. Takže ho tady má trošičku se... Stěna z trnů? Impenetrable. Nikdo nemůže vstoupit. Fortnite. Já nenávidím ty zmrdy, co píšou ty zprávy. Já je nesnáším do jednoho. Behold Elden Ring. Earth 3. Skvělý, že se musím zbavit nějakým způsobem. Těch trnů, což znamená, že já budu muset jít do té ledové lokace, hádám. Ale jak to mám kurva udělat? Bonfire mi určitě poradí. Musíš zabít všechny demigo. Ah, já jsem to věděl. Hello again, old friend. Howdy. Allow me a moment to converse with you. You were unable to enter the Erd Tree, no? Prevented by the mantle of barbs. Yeah. The thorns are impenetrable, a husk of the Erd Tree's being that spurns all that exists without. The only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord is to pass the thorns. My purpose serves to aid in that very act. So I'd like you to undertake a new journey with me to the Flame of Ruin, far above the clouds, upon the snowy mountain tops of the giants. Then hail to the king, baby. I can set the Erd Tree aflame. Ooh. And guide you down the path to becoming Elden Lord. To zní dobře. Rolled Medailon. Červený mark je na tvé mapě. OK, ještě s ní můžeme pokecat. I wish to journey with you. Ona mě opustila. A instantně se vrátí, potom co projdu to hlavní město. To je oportunistka. Hrozný ženský. Checkout je napřed, nebo ne? Tak.
Hoši, já chápu, opat je back, jste extrémně funny. Jo, že dneska opravdu každý musí být humorista, protože je to velký den. Ale zase jako, ty vole. Někde ten humor přece musí mít hranice, že jo? To je opat counter 3, to je opat counter 2, podle mě. Tak, endurance na 40. No, tak teď asi jestli dám buď 60 síly, nebo 50 životů. Tak. Takže máme označeno, kam máme jít. Skvělý. No, tady je ten druhý velký výtah, to já chápu, ale kudy tam mám jako do prdele jít? East Capitol, to musí projít buď tady, anebo, a tady nejde nikudy má jít. Tadyhle by měla být cesta po těch hradbách, ne? Moment, portnu se tam a uvidím. Hej, Skivy, díky za těch 7 měsíců, děkuju ti, kamaráde. Musíš jít studnou? Píčo, studna. Fakt seriózně, ještě jednou někdy v životě mi někdo poradí, že mám ty volet progresnout studnou a zničím ho. Já nevím, kudy má se tam má jít. Tady je Elden Throne, super, ale podle mě musíš jít po tomhle. OK, chat, může mi někdo říct, kudy má se jde dál? Myslím to jako vážně. Tady Turima jsem přišel do toho města. Na OBS běží i lovci duchů. Je to ten most na hradbách. Já jsem ještě nešel tamhle do té velké arény, tam mě taky zajímalo. Podívej se k Check Cloudovi, on je totiž to napřed. Stamina Endurance mají diminishing na 40, to chápu. Jaký most? Je tam trubka v podzemí, ale píču. Ještě si neudělal Radana, ale tak toho nemusíš, ona ti označila to rudý místo, kam můžeš dál, ne? Ty potřebuješ... Tady jdu blbě, já potřebuju zpátky a tady... Tohle je v podzemí, to není ono. To vpravo, jak jsi na to koukal. Támhle ta brána. Ne, to není ono. Já jsem odevíral nějakou bránu, ale... Na mapě je to vpravo. No to jo, ale... Ty dojdeš k tomu místu a ono tě to nepustí, protože jsi nezabil Radana. A tak já tam chci nejdřív dojít. Chceš zabít toho draka? Ten už je mrtvý. Čau, je to Resident Evil Village nebo Avengers? Co? Dál musíš tunelama. Nut a Defort tě povedou. Chat, může mi někdo říct do piče? Můžeš jít nahoru po tom drakovi, ale nemyslím, že tam šachtama šel. Jo, šel. A ty se dostaneš nahoru k té aréně. Ty vole, tak teď fakt reálně ze mě děláte debila. Kudy mám jít? Je to ta brána, co jsi včera otevřel? OK, já to zkusím. Stojíš přímo nad branou, kterou by si měl teď otevřít. Hail to the king. Tadyhle z dole jsem otevíral tu velkou bránu, to je pravda. Ne, počkej. Je to Avenue, balkony a doleva. Kde je Avenue, balkony? A, čekej. Avenue balkony. OK, a teď doleva, jo. Takže tady semhle nahoru. Jasný. A tady tudy má doleva. A půjdu rovně a to... Jo, tady bude ta brána. Dík. Díky. Jo, tady jsem byl hnedka na začátku, si pamatuju.
tady to vypadá, že je otevřeno. První souzra, otazník. Nejenom to hraju poprvý do prdele, tak nemůžu vidět, kde je každá jedna zatracená cesta, ne ty koko? Vypadám snad jako, že to je moje první souzra. Jo. Chtěl, jak budou parát šestkový šárdy, už to úplně cítím, jak dorazím do té sněžné oblasti a ty šťavnatý šestkový šárdy mě tam napadají. Tak, Beast Blood. Tadyhle je voda, tam bych se utopil. Tam definitivně nejdem. Včera strávil 4 hodiny v kanále, tady nejde vrata jako prase. Ale Radana nebudeš dělat nebo jak? Čet, ale tu Radana nemusíte zabíjet teď! Dobré, čet, OK, hele. Uděláme to takhle, vyjedu tím výtahem. Najdu bonfire a jdu na Radana. Protože já to chápu, udělal ho checkout, tak do píči, tam prostě musím teď povinně jít. Jinak tady se na to bude ptát 10 milionů lidí. Radan, first fucking try s tím buildem. Vůbec nechápete, jak neuvěřitelně silný muž já jsem. Lighting proof, dried liver. Jsi za prasečí helmu, teda postavu. Jsem dummy thick. Jsou Elden Souls, teda Elden Fashion. Neznáš ty vole, šťavnatý Dark Fashion nebo Souls Fashion. Hold prostě, musím vypadat jako, že mám drip. Pejt silnej pocích. Porodit mnoho potomků. Opat toho, bo se už dal offline. Čet. To je dobrý bait, ale cool. To není fashion, jen si tu jste jako prase. To mu si říká plus size modelky. A jestli o tom mluvíš špatně, tak je to fat shaming. Podívej se někdy na Sugar Danny video. Da-da-da-da-da-da-da. Get some maidens on your dick. Tarnished. Jo, někdo už to dohrál plně na 100%, ale to jsou borci, ty teda jako fakt čumím. Je to fat shaming, ale to nemění nic na tom, jestli jsi tlustý prase. Čekal právě tvrdí, že do bose nejde dál kvůli desynchronizaci zvuku a obrazu. Já reálně fakt mám většinou problém říct, jestli vy si děláte prdel a vymýšlíte strašný sračky. Nebo to je fakt něco, co reálně on už třeba 20 minut svýmu chatu vysvětluje. A ten chat mu na to odpovídá, dobře. Ale opat právě dal 9-0 za Kasadina. To se fakt nedá odhadnout. To zní tak 70% real. Já bych udělal nějakýho checky bota do chatu, který bude odhalovat, na kolik procent real může být tohle tvrzení. Ale jo, tady to vypadá, že jsem na správné cestě a s tím medailonem, tam definitivně můžu vyjet na ho. Co? Je on tady perfumer, on ho jíluje. Mrdě. Tohle není moc fair, kluci. Moment, chat. Tady je toho trošku moc. Uteču epicky. Boom, zajebu vlky. OK, tak vlci, jak si nevyšli. Proč ty vlky neudělal? Aha, ono to nejde. Oni mají ještě bůhly, já to pak píchám. Proč ty basic animáci jsou silnější než bossové? Byl tam loot za tou sochou? Určitě je za moc nestal. Kam tady jsou prostě, tady jsou dva perfumeři! Co to je za sračku? Já už tady z toho města plný zuby, kámo, nejenom, že jsem tady musel spadnout až do stok a přehazovat hovna. Doslova bejt ve skurvený stoce. King Day 97 píše první chat, musíš postupně. Prohrál proti voňavkám, ale to nejsou voňavky, to jsou tvůrci voňavek. Píča. To je živější město jak Night City. Čau, musíš si udělat čas a zajít na novýho Batmana, my na něj pojeme o víkendu. Teda měli jsme na něj jít. Pak mi Denisa poslala mím z deníku Bridget Jonesovi a já. Ha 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 ha, ale ten film jsem nikdy neviděl, jenom vím o co jde a že to bavilo moji mámu, lol. A ona to napsala. Dobré, ruším lístky na Batmana,
budeme se dívat na deník Bridget Jonesové a já super. Že fakt bomba, že reálně jsem se klasicky playnul. Outplaynul jsem sám sebe a teď jsem pěkně v prdeli. Místo toho, abych si užil temnýho Seven s Bradem Pittem a Morganem Freemanem Inspired Batmana 3-hodinovýho. Tak se budu dívat na, prostě Bridget Jones Diary. Potom, co dohraju Elden Ring. Chat. Prostě... Nevím, no. Co jsem udělal tak hroznýho? Že si zasloužím takovýhle krutej osud. Oni jsou fakt ale dva vedle sebe, ty perfumeři, a ty si nic neuděláš. Vezmeš už ten loot? Že ty idioti! Já nemůžu lootovat, když tady prostě po mně fajtějí perfumeři. Dobrý, jednoho jsem zabil. Nice. Já to mrdám, kámo, já to nechápu. Proč jsou basic mobky v tomhle městě třikrát silnější než klasický bossové? Ale Robert Pattinson si v tom Batmanovi taky píše deníček. Já to jebu. Mám runy v píči, minus 30k, zabije lukem na dálku. Vypadám se jako casual. L plus Maiden Last plus Tarnished plus žádný runy. Aspoň nemám iPhone. Doslova deník Bridget Jonesové byl tvůj nápad, akorát, že teď si musel vymyslet storku pro stream. Hail to the king, baby. Já to ochladím. Čet, vaše teorie mě velice baví. Nicméně je nemohu označit za pravdivé. A to, že napíšete true LUL2TV. Nic neznění. Jo, perfumere, pojď dolů. Pojď solo, už se na mě otočil. Dělej. Takhle ti najebu, zmrde, pojď dolů. Dělej, pojď do klubu. A dáte celou trilogii. Co? Těch deníků je víc? Já myslím, že udělali jeden a konec. Myslím, že to je Twilight. Ještě mi řekni, že finální díl je rozdělený na dvě části a to drownu. Nice, já jsem ty perfumery vylákal, aby nepustili ty blbečky. Pohovně no, jsou tři díly a každý má tři hodiny. To si děláš prdel, ne? Chceš mi říct, že to má ještě director's cut jako Hobbit, jako Pán prstenů, že to má třeba 4 hodiny director's cut, kde jsou všechny polipky s tím. S Hughem Grantem. Má. Dobré, že? Kále, tenhle cápek je silný jako prase. On má rudý oči, aha, tak to je ten problém. Ty, co mají rudý oči, ty jsou vždycky špatný. Rudá je dobrá, teda rudá je špatná, to teďko platí víc než kdykoliv jindy. Vyser si fok. Doslova je to kopírka deníku malého poseroutky Imho. Oni se tady jenom modlej, to je ten problém, já jsem neměl zabíjet, oni se jenom modlej. Prejge. Percy, díky za 13, Hyper Michael, díky za 30, Anaconda XD, díky za nový osoba a vítej tady. Přiděluju ti tvojí maiden, aby si nebyl maidenless. Tak, tohle je ončo. Stáhnout za páku, to ještě není ono. Co je tohle za emetikon? Shiloh Prey, joha. Hezký. Takhle se modlí Shiloh každý den, aby na letní Mad Monk Party Jaroslav nepřišel s drinkem v ruce k ní. Aby si ušetřila bolestivou konverzaci. Štěstí, že Jaroslav se šel už učit. Takže na tohle to nijak nemůže odpovědět. Be very off-ride. Proč by tady byli enemáci, ty vole? Klusi, potřebuju k obrovskému výtahu. Potřebuju k obrovskému výtahu.
Aha. Chodil bys si s 18-letou holkou, se mě ptá Zelenský 04. Pane prezidente, ty vole, já nevím, jako jsou tohle vhodný dotazy. A co je vůbec zajímavého na to, že jí je 18? Jakože jsem tak starý, že 7 let prostě věkový rozdíl je už pro mě nemyslitelný. Ten dostal bídu. To je ono. Už jsi koupil tu novou necenzurovanou verzi Pikniku u cesty, je fakt boží, to ani nevím, že vyšlo. Mrknu se. Doslova ještě jednou tvůj věk a jdeš do důchodu. Píču, Maynardově je přes 50 a furt dělá ty vole, doslova 3 tour během jednoho roku. Takže já si myslím, že úplně v pohodě. Když zůstanu v kondici, budu mít vinici. Co to kurva je? On se zvětšil. Ten skarab se rozhodl mě konečně pojebat a vrátit mi to za všechny bratry. Hej, ale... Co to je? Pojď sem. Tak tenhle teda jako tohle dohonit. Jasně, že je z toho Smithing Sharda šestková, ale ne ta, kterou potřebuju, protože tato hra mě nenávidí. Choices always were a problem for you. To je ončo, baby. Ty si vůbec dožiješ 50. Nevím, no, chlapci, jako ty vole. Vaše negativita se odráží od mýho pozitivního štítu. Jak nic. Jak hovna v dešti. Už jsem u výtahu, jdu do zbrusu nové lokace, všechno jde super. Elden Ring prakticky dneska dohranej. Zahraju si Shadow Warrior 3, Hororovendu. Tak, tohle je ončo? Jo, to už vypadá dobře. Ty vole, tady aspoň bonfire, kurva. Ne. Aha, tak to ještě není. Kam to jedu? Dohraješ to dneska otazník? To je debil, ty vole. Já vyloženě teď o tom mluvím, on se na to instantně zeptá, to ještě ty vole, tady dělám na to joke. To je zase studna, chat, držte píču. Nemůže každá lokace v této videohře být přece studna. Zakázané země. Ono to má ještě další lokaci před tou sněžnou. Jelikož je moje banka oficiálně vyřazená z České republiky, tak jsem zase plepset, je? Ty vole. A dost, teď už se ty sankce dotýkají i mých sabů, to je konec. Ještě mi řekni, že nějaká ruská OnlyFans modelka tady tier 3 sabovala a já to doma je hodím do prdele. A teď jsou zase pidi žvíci. Kde? 700, to je lepší než ty rudý. Co tady jako dělám? Tady jako dělám. Já vůbec nevím, proč tu jsem. Ta cesta k tomu výtahu byla... Ne, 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 ne! Velmi funny chat, velmi funny. Ha, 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 nyní napíšu Omega Lul, abych vypadal, že jsem God Gamer, že jsem bůh chatu, že tohle je všechno... extrémně funny a scripted. Já to musím projet ty Forbidden Lands. Než se dostanu k tomu výtahu. Ok, tak já jdu nahoru. Nick píše, než mě vy hovna budete urážet, že jsem byl u Sperma banky. Byla to banka s nejlepším úrokem na hypošku. Mám barák a 3 byty, co vy mrtky? Doslova nikdo nenapsal.
že by měl problém s tím, že seš u týhle z té banky a borec instantně, ještě předtím, než na to vůbec pomyslíte, bych vám chtěl sdělit, že jsem majitelem 3 nemovitostí, ten Ninja Alt account, tyjo, ten zandal takový flex, tyjo. Nejméně naštvaný uživa... Proč to zčernalo? Co se kurva stalo? O můj bože, fail dvojčata. Neříkej mi, že to je Ornstein a Smaug. A ne, to jsou ty hovnožrouti. To jsou ty hovnožrouti ze Stoka, jsou 2. Já nenávidím tuhle hru. Já nenávidím ty developery, já nenávidím tu hru, já nenávidím všechno. Abyss Bait Omega Lul, jak se prostě můžu dostat jen tak do nějaký zasraný wannabe Elden Ring variace na Abyss, omylem, když jdu do Výtahu. Fakt nesnáším ty pražský Výtahy. Poser se, tlustěchů. Dobrý, vlci zatím odlákali toho druhýho, já si dám tadyhle toho. To je ono. Teď toho druhýho. A oni jsou reálně, jsou snad jednodušší, než v těch Stokách, kde to byly doslova basic animace. Já se fakt poseru z té hry. Ale je hezký, že hovnožrouti se vrátili. My jsou zaměřený spíš jako na jeden target. Takže ty vlky vůbec nezvládají. Omen Killer Rolo. To je ten, co háže Teo, co spilve ten oheň. Můžu jít zpátky, prosím? Ještě jsem neviděl, že by tě nějaký boss fight teleportoval do Ústí. Bré. Čusej. Nebude tohle náhodou věž, kam já dám tu runu toho Omen krále, kterýho jsem právě sejmul? Divine Tower, no to bude ono. Pojď indačet. East Altus. Ty vole, Altus, to je... Pak bude ještě Atus. To je taky jako, to ještě na tý boss. Jo, to je on, čo, jedem nahoru. Jestli ještě někdo skopíruje tu zasranou Madmonk recenzi, tak už fakt nuknu ten chat. Pošlete mi radši nějaký opat emoty. A, sakra, já zapomněl. Ale dneska jsem opatovi vydělal prachy, já jsem přišel na stream, poslal jsem kilo a napsal jsem k němu. Tak když nemáš partneráka, tak by podle mě každej měl poslat povinný dýško 100 korun místo saba. Začínám tenhle train. A normálně to tam jelo a já jsem se šel vysprchovat, když jsem se vrátil, tak to tam furt bylo. Vysvětlí mi někdo, proč je v titlu holky pište. Shut the fuck up chat, ani slovo. Why is it gorgeous view? Tohle je gorgeous view, však je to celý zamlžený. Ale tohle je docela nice. Tamhle je ten fight s Radanem, ne? Au, tak není. Už zabil Vojta tu zlibovou zrzečku. Já musím projít nejdřív celou tu sněžnou lokaci a endgame lokaci a potom budu řešit tyhle optional bosse, protože k ní se musí s pomocí speciálního talismanu, jinak ji můžeš úplně v pohodě minout, ale to jako já se k ní dostanu, se neboj. Včerajší je resty z točky, pěkný večer prajem. Čus krky, díky moc za 500 korun český, široký. Děkuju. Vojta se rozešel, proto tam hledá novou frajerku, čiže držte, nebejtěte ty lidi tak tvrdě, vy idioti. Kde se switchou ty runy?
To je vlastně u bonfireu. Great runes, to je ono. Takže můžu mít... Lehce zvyšuje maximální HP, tohle zvyšuje všechny atributy. Jako HP mám dost, už nepotřebuju. Kde Radan? Vy nezavřete tu pí... Okej, mrdám vás. Já jdu na Radana. Okej, já už to fakt nesna... já už to nedávám. Jdu na Radana, mám vás píči. Jdu tam. Fakt, ty vole, nebudu tohle co furt poslouchat, jdu na ní. Tak. Dragon Church. Dojedu pro tu tlustou svini. Tady jsem ještě chtěl najít v těch stokách, teda v tom stokách, ty vole, v té bažině. Jsem chtěl najít tu jehlu, protože tady má být tohle asi NPC, který umírá, ale já si myslím, že ona už bude mrtvá, protože už je pár hodin, co jsem bral ten quest. Ale podívám se. Ona furt žije? If you are wise, you will leave immediately. My flesh writhes with scarlet rot. Tadyhle je totiž slečna, která má problém, že umírá. Scarlet rotem. A tady dole, v té chajdě, je děda, co ti řekne, že potřebuješ nějakou zlatou jehlu a že on ji dokáže vyléčit a že by měla být někde v těch bažinách. Ale já jsem ji teda jako nenašel. A jako jestli potřebuje jehlu a vypadá v tomhle stavu, tak mi přijde jako nějaká zatracená smažka. Tu jehlu má ten generál, že vy... Če? Vy prostě vymyslíte jakýkoliv ojeb, jakýkoliv bait. Jenom proto, abych tam hnedka šel. Zaklepej na opata, prej už je nepotřebuje. Čet, prosím vás. Já to myslím vážně, Omega Lul. Ale když on mluvil, že to má být někde za bažinou, tak proč by to měl on? Počkej, já tady opatrně si jdu dolů. Tady je tenhle cápek. To vypadá, že umřel, what the fuck? Je vůbec ještě z hůru? Unalloyed Gold Needle. Někde v Deep Scarlet Swamp of Aeonia. No. A to je tady, ta bažina. To je prostě hned tady. V bažině byl Legendary Yirkos boss. Já jsem klidnej, já nemám absolutně jakýkoliv ambice tady drtit prostě. Drtit, ty vole, tady někoho v chatu za jeho humoresky. Bude v klídečku chat, pohodinda, pište si co chcete, dneska rozhodně nedostanete ban, všechno je v klídečku. Jela padá z bose komandéra O'Neala, no tak ty vole, ale to je jináčí miniboss do prdele, to není ty vole Radan. Mods missing. Tarnished plus maidenless plus runeless plus modless. Jo, tady je, tam, tady je to magické město. A někde v bažině má být nějaký píčusek teda, který ho potřebuji sejmout. Tak jo, prohledáme to. Zachráníme ji, když je ještě furt naživu. To je docela příjemné překvapení. Že nějaká ženská v mém životě mi aspoň neumřela. Bé Imho někde tady. Potkáš Jirko z bose, portne tě to na schody a rolne dozadu. Tohle je docela funny. Tohle je funny, ale jenom pokud jste viděli to video. Ha? Dobrý. Do prdele! Proč to vybuchlo? Dobrý, kde je ten leader? I'm your leader. Take me to your... Já potřebuji najít lídra.
Tak, jedem. Dáme si ho bez koně, to nemůže být zase tak těžký. Stamina. Commander O'Neill, to je O'Neill z Hvězdné brány? Co? On má samot, no tak je to Commander, no. OK, bráško, ale doufám, že si vyvoláváš ty samony jenom jednou za tenhle fight. Zlatou jehlu, teď zlatý kupon. Jak hluboko jsem klesl, že? Tak, teď to můžeme roztočit. Chyba nemá docela životu, kurva. To je celkem chunker, ale tak je to rudá lokace, no. Tady to je celkově docela tvrdý. Tvrdý jak můj stopořený penis, až uvidím mlejny a bosle. A tam mě potom rozdrdí tou svojí zlatou rukou koule. A co to je do hajzlu? U O'Neilla jsem si dojebal kabel k DualShocku. Noob plus Maidenless. Ale on to chargeuje, kdyby to byl zasranej Nameless King, ten svůj, to svoje kopí. Mlejna je boss, ta nejde myslout. Jo, ale ona je secret boss, můžeš dohrát bez ní. Já dostanu Scarlet Rod za chvíli. Ale píča. Čas na Darude Sunstorm. Tak, teď ti ukážu tohle. Malenia má Golden Feet, OMG, zlatá chodidla do DMs. Problémeček. Do píči! Hoho, přímo do hlavy. Včera jsme měli práci resuscitaci asi 5minutovou. No a ten tak se najednou probral a začal se smát. Ale nesamonuj. Proč prostě samonuje, když má tak malý životy, ten idiot. Jenom 12 táců, ty vole, ale máme jeho standardu. A unalloyed gold needle. Tak, teď to doneseme Cápkovi a třeba ji vyléčíme. Nevím vůbec, co to je za quest, ale jsem dobrodinec, vidím umírající ženskou v kostele, tak řeknu, jdu na ní. Jako, jí vyléčit, samozřejmě. Sentinela, dík za pajdičku, když mluvíš o tom umírání, včera jsme měli v práci resuscitace asi 5minutovou a týpek se najednou probral, začal se smát a pak si řekl o večeři. Tak to je dobrý ending, ne? Gamefader píše, nezeptal jsem se, plus je mi to jedno, plus ratio, plus bezpany, plus poskoněný, plus slabý kokot, plus scope, plus counter ratio, plus problém s dvojednostmi, plus zneuctění, plus breč nad tím, plus malt, plus držbu, plus žádný život, plus krysa, plus zablokováno, plus zrušen, plus zůstaň naštvaný. Hoši, tohle je třeba jeden z důvodů, proč nemám Twitter. A jsem díky tomu šťastnější člověk. Damage těch vlků se zvyšuje statama, no jako... Asi když máš inteligenci, jako když máš magic build, tak se to zvyšuje, ale hlavně se zvyšuje tím, že oni doma jdou upgradeovat. Já jim mám teďko už na plus 9, ty vlky. A jdou až na plus 10, všechny ashes. A to jim vylepšuje životy i damage. A... Upgradeou se pomocí té z těch kytek, který najdeš hlavně v těch mini dungeonech, jsou dva typy. Londa, dropnul 3 kila, nazdar kamaráde. Zaťukal si tady. Já jsem mega dlouho to neupgradeoval ty vlky a teďko jsem si je vlastně vytáhnul z plus jedničky až na plus 8 prakticky jako během jediného streamu, protože jsem všechny ty kitky měl a chyběly mi jenom dvojkový, protože jsem je minul někde v Dungu. A super no, to se jako dají používat velice dobře. To bylo ťuk ťuk Penny. Tak, mám needle. You found the unalloyed gold needle. As promised, I've detailed the secret of Celia right here. Go on. It's yours. Celia secret. Well, this is a marvel indeed. Marvel. The work of a true artisan.
a meticulous, bold craftsman who grasps the essence of life. Can you give me some time with this? As well made as it is, it won't be much use snapped in half, will it? Can you give me as well made? Mám mu dát nějaký čas a zatím tady v tom magickém městě mi dal nějaký lore k tomu. Kde to je? To je na těch mapách, ne? Jsou tyhle secrety. Jo. Celia Secret. Kus papíru. Town of Celia schovává zdroj. Zapal 3 ohně na vršku věží, aby si prolomil pečeť. To zní docela dobře, ne? To je to město. Celia Town of Sorcery. To zní zajímavě. Zatím stejně on potřebuje nějaký čas na to, aby to připravil. Díky moc Londo za ty 3 kilanda, díky moc chlapci, že tady jste již na 80. 425. 4. 9. 8. stream z Elden Ringu. Jsem karpet ztratil přehled. My si stále užíváte tuto skvělou video. A díky moc za to, že tady máme stále 10k subů. Velký částí díky tomu, že jste gamblovací maniaci. Taky jsem pyšný sám na sebe, že jsem si zvládnul vaše poctivě vydělané peníze ze subů přesunout. Tak, aby se mi neodesílali na PayPal a nepřišel jsem díky tomu doslova o 20k měsíčně. To je super. A uvidíme, co dál s Twitchem. Tady jsou všude ty síly magický. Ale mám zapálit 3 věže, jo? To není fér. Já to ochladím. Jo, tady bylo tohle. Jak to mám jako zapálit? Jo, tady je jedno, už to vidím. Ok, tak tohle bude chtít mistrovský jump. Opatrně, chat. 20k pro milionáře je hovno. No jo, jenže když to máš takhle nastavený 3 roky, tak to je doslova 36 měsíců krát 20 tisíc. Si spočítej, kolik to je. To už je docela na hovno, ne? Seal was broken somewhere. No ale ty máš udělat všechny 3. Víte chat? No pro milionáře je furt málo. Chyčuje. Ale to pomáhá ekonomice. Prosím tě, Zelenský, drž hubu, jo. Ty vůbec nic nevíš. Tady je druhá věž. Tamhle je jedna, to rozkáču. Ale naštěstí, chat, jak říkám, naštěstí, díky tomu, že si pořizujete hry na Epiku nebo V-Bucksy do Fortniteu, tak mám už $71 na Epiku. Čili halíře dělají talíře. Úplně pohodička. Tiny Tina vypadá, nevím, že to nebude trhák. A to někdo jako čeká. Čavo, to dovolil jsem si to spočítat a dohromady za 3 roky si přišel 700k díky PayPalu. Lulv. Dobré, drž píču. Já to nepotřebuju vědět, OK? Tak, a tady je poslední. Nevím, no, chat, mně to nepřijde jako funny, že jenom kvůli tomu, že mě na to neupozorněj, jsem přišel o 700 tisíc. 700k za lenost. A to není lenost, to je nevědomost! Tak. Dobrý, máme hotovo. Ty by mělo být otevříno. Ty vole, ale jsem spadnul z téhle vejšky, by mě to instakilnulo. Rád bych byl ve finanční situaci, kde přijdu o 700k a nevšimnu si to. A tak to není o tom, že ty přijdeš o těch 700k, jakože ti zmizej z účtu a ty si toho nevšimneš. To je něco jiného. To je o tom,
Že ty máš poníženou výplatu a ani nevíš, že má být takhle nízká. Proto je dobrý to konstantně čekovat a ověřovat si všechny smlouvy, podívat se, kolik lidí zaplatěj, kolik ti doopravdy přišlo, jestli ti přišlo míň, kde se to ztratilo a tohle všechno. Píčo, já jsem se fakt dostal někam dál. Lost Grace. Celia Backstreet. No vida. Za hloupost se platí a přesně 700k. Jo, dobře, chat, ale smáli byste se takhle lidem, co byli u Bohemia Energy a teďko mají exekuci jenom kvůli tomu, že chtěli ušetřit 300 na elektřině měsíčně a tak podepsali s pochybnou společností smlouvu. No je mnoho jako. Vy se cítíte silný v kramflecí, se smát mě, protože moc dobře víte, že i tak se mám jako prase v žitě, což je naprostá pravda a 700k mě fakt jako nepoloží. To je špatný příklad? To kurva není špatný příklad, teď doslova to samý. Ty actual je ještě horší, já jsem ani nechtěl ušetřit. Tobě to stát ani nějak nevrátí na dávkách. Ne asi, Zelenský 0,4 doslova, aj prezident se mnou souhlasí. Snad vám, pane Zelenský, aspoň něco vrátí Putin na dávkách. Nebo spíše teda na válečných reparacích. Hele, ale víš co, vždycky jsou dva způsoby, jak se na tohle to dá nahlížet. Dá se na to nahlížet tak, že jenom kvůli tomu, že jsem si nejdřív posílal věci na PayPal a pak na účet výplatu z Twitche, jsem přicházel poslední 3 roky o třeba prostě 15-20 tisíc měsíčně. Ale taky se na to dá nahlížet tak, že od příští výplaty každá další moje výplata bude o 20 tisíc větší, než byla doposud. Což já vidím jako super výhru. Do prdele, tak to teď reálně nechápu, jak jsem se tady z tomu vyhnul. To bylo čistě omylem. To je celkem napíču úhled pohledu. A co mám jako dělat? Brečet a ty vole, normálně se na to všechno vysrat a ukončit to? Kvůli tomu? Naopak, máš být rád, že po 3 letech si to sice si našel ten problém, o kterém si nevěděl, že tam je. A užívat si to, že prostě máš víc peněz. Že normálně prostě dorazí víc peněz. Který vy tady dropujete. Teď ještě je to vyřešit s Twitchem, abych neměl 55 korun ze subu, který stojí kilo, když mám 70 na 30 smlouvu. A jako dobrý. Ale koukal jsem na někoho, kdo je na tom ještě hůř, tyhle. Martin Rota, myslím, že říkal. Teď Martin Rota má na streamu vždycky velký nápis, nesabujte mě, mám z toho hovno. A já jsem si, dneska mi o tom říkal Metla, že on má 50-50 smlouvu, on má 50 na 50, čili platíš 100 za saba v České republice. Takže by měl mít prostě 50 korun, nebo aspoň 40 korun ze sabu. A on ukazoval staty a má asi 30 korun ze sabu, nebo 25. A říkám, ty vole, co to je do prdele? Co se tam kurva děje v tom Twitchi po tom zlevnění sabu, ty vole? Takže tohle to prostě jako vyžádali jsme si na to ticket. Ukazoval dneska, že má $1.20, no takže 30 korun. Yes, hned jak jsem to viděl, tak jsem mu subnul. Ten Martin Rota emote prostě. To je čurák.
Je to klasický školní 700 k minus. Díky, jak roza litíček, děkuju ti moc, šéfe, děkuju, děkuju. Jsme na to koukali a kdyby je to, normálně to vychází, jak kdyby ta výplata na svod Twitche nedávala smysl kvůli tomu, že oni převádějí, že 1 dolar je 1 euro, respektive 1 euro je 1 dolar v našem případě. Že vy to platíte, vyplatíte 4 eura za sub. A oni to pak vezmou a převedou to, že 1 euro je 1 dolar a vypíšou ti výplatu v dolarech, těch 70%. Nebo 50%. A já úplně, do píči, to je jako ty kokotiny jak prase. Tak ještě DPH. DPH v České republice se neplatí z Twitche, protože to je v Americe firma, takže ty tam máš zákon o zabrání dvojím zdanění. A z toho se neplatí DPH, to je zahraniční příjem, stejně jako YouTube. No prostě, opravdu jako, nevím, hele, máme domluvený s nima jako to, nějakej talk. Bojím se, že z toho nevzejde žádný jako vylepšení, ty vole, peněz. Ale teda jako, nevím, no, fakt jako realita je, že za 10 000 subů, který jsem teďko měl na konci února, se tady hitnulo u Elden Ringu, tak za těch 10 000 subů mi vyplatí nějakej 22 000 dolarů, nebo 23 000 dolarů. Což je jeba, jsou to obrovský prachy a není se o čem bavit, ale když vydělíš 22 000 dolarů, nebo 23 000 dolarů, když vydělíš 10 000 subama, tak ti to vyjde na 2,3 dolarů z jednoho suba. A když platíte 4 eura a já mám 2,3 dolarů ze suba, za kterého vy prostě dáte 4 Ečka, což je 100 korun, tak ty píčo. To prostě jako, to jako k čemu máš pak 70-30 smlouvů. Prostě ta matematika tam je, nechápu opravdu. A tam není ani nic, že bys to nechal ty převádět, nebo že bys to nechal danit v Americe, nic takovýhle. Tady je ona. Tak. Co s tím udělá Twitch? No, to já nevím. Tak jako víš co, ty peníze od vás odcházejí, od každého z vás odchází 100 korun českých. Čili my s nima chceme mluvit a zeptat se, proč teda já na svoje zdanění, celý svoje zdanění v České republice, z toho mám nějakých 55 korun. Když mám 70-30 smlouvu. Jo. A to ještě tam jsou samozřejmě nějaký reklamy a nějaký byty a tohle sto. Takže... Ale fakt nevím, co z toho jako, nevím, co z toho bude. Spíš člověk, jsem se malo zabil. Ale je to jako záležitost, kterou myslím, že má jako tady fakt všichni na té české scéně. A fakt nevím, čím to je. Tak jako ta nejjednodušší píčovina, která mě teda přijde, ale úplně retardovaná, je fakt to, že oni normálně vezmou to, že ti lidi třeba nagiftovali nebo nasabovali 20 000 euro a oni to vezmou a vyplatí ti to prostě v dolarech, protože je to americká společnost a mají conversion, jako měl kdysi dávno s tím, že 1 euro je 1 dolar. Což jako by vysvětlovalo reálně zhruba jako ty procenta nebo nějaký ty peníze, ale stejně, to je prostě damn. Chtěl bych vidět jejich účetnictví a kurzový rozdíly. No jasný, kurzový rozdíly jsou velká věc, právě proto jsem teďko šel z toho PayPalu, aby mi to šlo rovnou na mBanku, kde mám zřízený účet. Ale jestli oni tam teda dělají nějaký takovýhle ty vole účetnictví s kurzovýma rozdílama, tak to je teda jako... To je dobrý, no. Do prdele, já potřebuji tady dolů a bojím se, že se zabiju. Já musím zkontrolovat, jestli už udělal tu jehlu. Mohl bys nám to vysvětlit zmalova. Píča! Mohl bys to vysvětlit v malování? Já to nakreslím tomu Twitch adminovi v malování. Já normálně ukážu v malování tomu Twitch adminovi, proč prostě tohle se nerovná tohle a podle mě to pochopí.
Všimli jste si, jak Vojta, když začal mluvit o tom, že dostává míň peněz kvůli tomu, kvůli Twitchi a tohle, tak jsem mu výrazně zmenšil nos? Já se s váma nebavím, chat. Euro je momentálně 1,11 dolaru a klesá to, takže za chvíli budeš moc nadávat. To je pravda, teďko posilňuje víc dolar než euro, no. A kolik ti toho Twitch vyplácí ve stravenkách? Nic, kurva. Přesně tak to bude, protože když chceš ve státech snít USD na eura, tak je to one to one. Ty píčo, to je strašná stračka, ale to reálně, ty vole, bych fakt jako, to je na vykopnutí konverzace, jestli je možný upravit smlouvu tak, že když lidi, všichni moji diváci, Slováci, Češi, platí toho Saba v eurech, můžu prosím já dostat rovnou ty eura? A vy si to vyřešte, ty vole, u sebe na daních, prostě podle současného kurzu ve státech. I have awaited your return. Jestli ho chce pomoct? Jo, já potřebuju tu kudlu od něj. Ještě, že to nedostáváš v rublech? V bitcoinech bych to bral. Právě, že Twitch nemá žádný headquarters v Irsku. Třeba Google má prostě Google Amerika, jasný, ale všechny evropský AdSense účty řeší Irsko, protože oni mají centrálu v Irsku a tím pádem oni řeší daňové věci přes Evropu. Twitch je Amerika, ten nemá žádnou pobočku v Evropě, což může být jedna ze součástí téhle z toho problému. OK, takže já jdu teďko vyléčit s tou zlatou kudlou. Všechno je v Irsku, protože tam je pro ně tax haven. Rozumím. Ty vole, ještě furt neumřela. Se podívám jenom na tu kudlu, co má u sebe za popisek. Analoid Golden Needle. Krásná jehla ze zlata. Jednou byla zlomená, teďko je spravená Sagem Govrim. Dokáže oddálit Rotten Sickness. Nedávej jí to, jinak umře, ale však už teď je v píči. If you are wise, you will leave immediately. My flesh writhes with scarlet rot. Ještě, že Raid měl pobočky v Evropě, kamo, Raid je doslova nejlepší, protože Raid musíš za tím chlapem. Ale to je opravený. Počkej, don't give it, give analoid. Gold needle. Mně vojebává. Místo toho je lepší ještě něco udělat s tou jehlou. Dobré, já to omrknu. Analoid needle. Analoid snapped in half, NPC unlock areas for the progress. Kde to najít? Teď k tomu nic není. U Donato je jedno, Dono jde v českých korunách přímo na PayPal a odtamtud to vybírám v českých korunách na svůj český korunový účet. Tam to je, tam Dona úplně vždycky byly jako nejlepší, co se týče procent, co dorazí. Tak bylo víceméně vždycky. Ale Raid hoši jsou v klidu, protože Raid hoši jsou z Izraele. To jsou prostě Židi. Ty to mají vyřešené. Dobrý, stejně jí to dám. You ask that I stab myself with the needle. Jo. To quell the scarlet rot. But how? Never mind. Kolik je tu cca bosů? 83. I would rather trust you than simply continue to spoil from within. Would you mind averting your eyes for a moment?
Well, that was easier than expected. But why do I feel so... What the fuck? Tři tečky. Čo, ale ona není mrtvá, s ní jde furt mluvit. A nevím, co se stalo. Mi řekl on? Já se ho jdu zeptat. Dala si prostě zlatou čáru. Já se zeptám. To je z toho borce. Ty vole, ale já to zase nesjedu, já musím radši do toho města vyjet to tady tudy má, já bych se jinak rozbil. Links of TX za 21, Ninja řízku jich ze 69, děkuju. Stačí si sednout ke Grace, je v pohodě. Hovno, hovno, není nic. Máš pod kopcem souly. Proč je v chatu někdo, kdo se jmenuje Checky Bot? A když napíšeš výkřičník žalu, tak ti fakt řekne, jak správný je tvoje tvrzení. To kdo udělal? A tak rychle. Výkřičník žalu, tvoje tvrzení je 70% správné žalu i. Super chat. Teď jsem ho dělal půl hodiny, no jistě je to o Tommy. Thank you kindly for giving the needle to Millicent. Now she too can begin her journey and stare her fate straight in the eye. You've been a saint through and through. As thanks, I vow to impart to you my knowledge of the lost sorceries of the Selians, descendants of the Eternal. Eternal. Ah, takže má sorceries. Glintstone, Glintstone Stars, Night Sharda, Night Maiden Dust. Cool. Takže tři kouzla za dokončení téhle z té linky, pravděpodobně nějaký docela dost dobrý. A ona by měla být teda v klidu, tak se ještě portnu a zeptám se jí. Pak jdeme už na toho rada na tu píči. No jo, už je v klidu. I hoped to see you again. My apologies for when last we met. I fainted before I could even thank you. Everything is as you said. Since inserting the needle, the scarlet rot has ceased to writhe. Even the nightmares have abated. And now, though I can scarcely believe it myself, I can move as I please. Not that I could ever truly repay you, but I would like you to have this, by way of thanks. A token though it is. Prosthesis ver heirloom. Počkej, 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 počkej. Ona nemá ruku. Ona je stejná jak Melania. I'm considering leaving on a journey with the needle buried in my flesh. I've started to recall, but dimly, my destiny. It's all thanks to you. My name is Millicent. I pray fate permits us meet again. Millicent, Miguela, Melania. Oni se všichni začínají na M. Není to nějaká třetí jejich ztracená sestra? I'm considering with the needle my destiny. My destiny. Podle mě bude napojený na ty dvě. Podle mě to určitě bude napojený nějak na ty dvě, tahle stojí questová linie. Je to Nesalieri, vítám vás. Ok, já se podívám, co mi to dala za medailon. Tady. Zvyšuje Dex. Dance game. Jak jako Dex? Ten bot už doslova má saba tady i u Čekyho. Ha! Easy. Krok číslo 1. Uděláš bota, krok číslo 2. Boom, nyní má saba u Čekyho i tady během 5 minut. Díky Starkillere za Čeky bota. V Leu Hech, díky za ty 4, Links of the X za 21. Tak. Hail to the king, baby. Najdeme na cestu. A jdeme vyzvat Radana. Pak je tady ještě takový hrad v této rudé oblasti, který jsem chtěl udělat. A prdel pozná se, co jdu věr.
šat, pojďme nakrmit Vojtovu židovinu, pojďme zvětšit jeho nos. Přemůj zlo se nezvětšuje podle toho, kolik do něj tu přijde, okej? Okay? Teorie, která vyloženě nefunguje. Ale cením ten pokus, rasová tolerance. Okej, okay, to je zajímavý nick. Rasová tolerance. Tu tady má hodně lidí. V 2016 Vojta ho měl menší, já si myslím, že v 2016 jsem měl všechno menší, kromě hlavy a ptáka, Pepa ne. Takže to je takový jako, nevím no. Tak, dal si tady celý to podzemí, to rudý tady, a to si nejsem jistý. Mini dungeon. Po velkým donu teoreticky chodíš na záchod si dávat čáru, ale píču, to kdy jsem udělal, hlavně, nevím no, tohle je teorie, kterou není žádný způsob, jak ji otestovat, takže se to asi nikdy nedozvíme. Kaelid katakomby, počkej, kolik mám těch zlatých? 3, kurva, ještě jedno a mám tu 13. flašku, nebo 12. teď nevím. Zeptáme se Čekyho bota, skvělý chat. Jsem rád, že máte novýho kamaráda. Jo, tady jsou zase tyhle ty kitky na upgrade spiritu. Do prdele, tyhle dávají Scarlet Rod. Aha, i ta voda dává Scarlet Rod. Mě tady všechno dává Scarlet Rod. Už jenom bytí mi dává Scarlet Rod. Já mám celá questová linka pro ní, pozri to. Já to chápu. Ona říká, že se někam vydává, já bych musel teďko vygooglit, kde ji dál najdu, no. Hello there! Počkej, já si tady rozsvítím. Budíš světlo. Radana, stíhám úplně v pohodě do půlnoci, čet, já bych se vůbec neklepal. No mě už Scarlet Rod znova nedáš, ty svině. Tak, pohodička. Grousty, gravy, všechny tyhle srandy. Jsem tady neviděl nikde ty dveře, kdyby měl ten boss, tady bude normálně. Myslím si, že jí budeš moc dát tu zlatou ruku, co máš. Ty, to je pravda. Já mám zlatou ruku. Valkyrie prosthetic, jo, to je, mě fakt padla ta zlatá ruka. Že jí budu moct dát tu samou zlatou ruku, co má Melania. To dává lorový smysl. Zamčeno, já zase musím najít ty vole někde. Poprvé jsem pojal podezření na Vojtovo židovinu, když jsem jej přistihnul u doktora, jak krade předkošky pro své lektvary. To je čurák. Ty vole, tady někde musí být průchod. Hidden path ahead. Hovno. Jeden upload. A vyloženě, to tak fakt je. Dobrý, ale kde je tady cesta k páce, kurva? Jsem nikdy neviděl žádnou odbočku. Jsem slepej kokot, nebo co se děje? Musíš zpátky dolů? Jo. Nic není. Musíš jít rovnou za svým velkým nosem. Jsi taký čuráci čet. Naproti dveřím k bossroom C je hidden path. Scarlet
rod mi teda ale žere pořádně. Tady bude určitě nějaký easy boss, ho dám first try s vlkama. Oh shit, tady je ten cemetery shade zase. Ten se předtím vyvolával docela silný spirity a dává bloodlust jak prase. S tím jsem bojoval. A on se umí hodně portit, ale jinak má strašně malý health bar, to půjde. To bolelo, ale bude to víc bolet tebe. LOL. Kindred of Rod. Ježiš, ty můžeš mít ty vole toho hnusného švábového mage. First of Fingers. Tak, to byla rychlá odbočka. Děkuju, rasová tolerance za Killando a ještě jedno Killando. Dinoline, dík za svá pro Red Ninja, dík za roční, díky. Tak, Kurima se jde na Radana. Myslím, že už jsem opravdu na správné cestě. Tohle ukazuje na dungeon, jasné. Dinolin, dík moc, spravil si Jar Knight Trials. Jak tam máš vyfajtit ty tři NPCčka u toho obrovského pana Pota? Ne. Ale pak je půl zabít všechny tři naraz. To zvládnu s těma plaskama. Kurva, tady je nějaká party. Ta ruka, no teďko jí nemůžu dát, teďko si jí pochybuji, že si jí vezme, tam není možnost jí to nabídnout v žádném dialogu. To musíš asi jí najít někde dál, pokračovat v té lince dějový, no. Jo, tady je port, super. Dinolin, díky za slova pro Semika, díky chlapče. Ona si tu ruku vezme až v další lokaci. Vezme si mou ruku, talk to the hand. Mohl bych jet tím portem, já zkusím jet, kam dojedu, když pojedu takhle. Když to má nějaký smysl. Serbíku, dík za pět, děkuju. Koukal jsem zrovna na Forsena, jak dělá Radana. Počkej, není to port jenom přes ten most, doslova. To nedává moc smysl. I když chápu, že některý streameři by rádi udělali cokoliv pro to, aby se vyhnuli mostu. Všichni píšou Clueless. Nevím, chat. A nevím, kam je tam ten portér. Pak zkusím, až se vrátím. Pičo. Aha. Ty zavří, no. Magická bariéra. Já sem dostanu přes tadyhle tu věž, sledujte. Tady nic. Tohle je oběd. Támhle. Přišel jsem na to. Po těch skalách penetruju ten hrad. Oh, Smithing Stone 6, mrda. Jde se tam přes port. Jo, ale já to chci zkusit nejdřív přes ty hradby, protože jsem idiot. Proč nikdo nepřijel? Ne! Proč to vždycky vypadá, že to je blíž, než to ve skutečnosti je, kurva? Zasranej Miyazaki.
OK, ještě jednou. Určitě to půjde oběhnout zprava a vlíst tam. Super, myslel jsem si, že toho kradení bylo dost, teď koukám na bandu vesničanů, jak jezdí po louce s ukradenou T-72. Wow. Padne do půlnoci. Relaxujte, chat, přesně. Další lokace, kde bude Millicent, je Earth 3 Gazing Hill. Ty vole, tam už jsem byl, no. Ale vím, která to je jedna z těch hlavních, to nejde minout. Ty pičo, našel jsem ten hidden path. Za chvíli budeš mít tu ukradenou T-72 před barákem. No, moji sousedí si vzali dovolenou, nevím proč. Co? Hele! Ty pičo, tak teď se málem zavtal. Ohnivý úder, sežehnu tvou ubohou hřičku. Vykřičník hodnocení, proč tam je kurva checkout a generuje hodnocení na hru? O můj bože. Tady tudy má určitě nepoje vlíz, ne? Protože to bude... Neotvírá se z této strany. Redmayne hrádeček. Jsem doma. Listen carefully, nečekal jsem mistra. Pěkné. To je Halo soundtrack. Tržu. Nebo přilákáš Viktora. Tak, uklízím tady. Jasný, teď už mám otevříno. Tady vůbec jsem. Turima se stopro nejde k tomu. Teď Turima se nejde na Radana, tohle je doslova nějaký samostatný dům, ne? Oh shit, velký a pozitivní dono. Jej, Danánku, sorry, mě něco svědí trošičku. Ahoj ty, Agri, chtěl jsem ti poděkovat za zábavu, kterou si mi do života přinesl. Bohužel už asi další stream nestihnu, ale musím říct, že jsem se bavil, doufám, že ty tři plata paralenu s Alkáčem aspoň za něco tentokrát bufou stát ext. Proč ní píšou tyhle emotikony? Mě se bejí pryč hodinu. Jo, jenom abyste mohli poslouchat, abyste mohli posílat funny donaty, to můžete i teď. Jenom nedokážete být funny, dokud tady jsem. Warpiku, dík za 2 kilanda, čau. Chtěl jsem ti poděkovat za zábavu, kterou jsi mi do života přinesl. Bohužel už asi další stream nestihnu. Ale musím říct, že jsem se bavil. Doufám, že ty tři plata paralenu s Alkáčem aspoň za něco tentokrát budou stát. Já odejdu prostě na tohle dono. Chat, on jenom vtipkuje, že jo? Chat, on jenom vtipkuje. On jenom vtipkuje. Tudy jsem přišel, jsem idiot.
Aha. On to jenom RPčku je. Dobré, če. Každopádně Warpiku díky za ty dvě kilanda, ale nesahej si na svůj život, příteli. Život je příliš dobrý na to, aby si udělal takovou píčovinu. Jestli chceš, je tady spousta lidí v chatu, kteří si s tebou rádi promluví. Nebo ti pomůžu. Kurima se jde dál. Myslím, že to je tady, ale tady je zavřeno. Jak to tady roluje? Door, otazník. Try left. In short back. Já nemám tušení. O, počkej. Easy peasy. Obej to, baby. Try left je jenom zpráva od Ardise. Nejel si. Ardis, když hraje Elden Ring, tak doslova u každých dveří a před každým bossem nechává jenom try left. A žádnýmu Souls hráči ještě nedošlo, že nemyslí směr v té videohře. Co to kurva je? Další portál?